Máme tu 9-metrové kleště, říkáme jim megakleště. Pomocí těch krmíme zvířata na dně expozice. V podstatě jsem vzal normální kleště a upravil je, aby se automaticky zavíraly a zvířata z nich mohla rybu vzít. To je naše stanoviště pro megakleště. Vidíte, že už tu máme zájemce. Krmíme tak rejnoky, kteří přebývají u dna, kanice a taky žraloky vobegongy. Je celkem 12 druhů vobegongů a my u nás v akváriu Georgia máme dva. Máme dva vobegongy skvrnité, Larryho a Mou, a jednoho indonéského, kterému říkáme kudrnáč. Kudrnáč je snad to nejroztomilejší, co jsem kdy viděla. Název vobegong vlastně pochází z domorodé australštiny a znamená střapatý plnovous, což na něj rozhodně sedí. Takže kleště ponořím až na dno a nakrmím tady našeho vobegonga Larryho. A je to. Larry a kudrnáč musí na roční preventivní prohlídku. Stejně jako lidi chodí i oni každý rok k doktorovi. Vyšetření přijde zítra provést náš veterinární tým. To je dnes pro Larryho vše. Sledujte stovky oblíbených seriálů, pořadů a dokumentů online. Je na co se dívat.